veselí. Děkuji. Jsem moc ráda, že vás mohu přivítat opět na jazzovém poetickém večeru a je k nevíře, že vlastně tento večer pořádá Znojemská knihovna už po 12. Ano, 12krát jste vy a vidím tady hodně známých tváří. Přišli jsem za námi na besedu poslouchat poezii a poslouchat známé jazzové skladby. Vystřídalo se za celá léta celá řada vlastně muzikantů a z nich vlastně takový ten skalník, který zůstal po 12 večerů, je Pavel Novotný. Stejný zůstal i Jiří Svoboda, náš regionální oblíbený spisovatel, tak jak vždycky říkám, který vám bude verše přednášet už po 12. a budou to hlavně verše básníka Jiřího Červenky. Times I ask you, and then I ask you over again. You only answer perhaps, perhaps, perhaps. If you can make your mind up, we'll never get started. And I don't wanna wind up everybody's broken heart. If you really love me, say yes, but if you don't, dear, confess, and please don't tell me, perhaps. Things that I am unforgettable.